Karlík a továrna na čokoládu je dětská knížka z 1964, která mezi americkýma dětma naprosto vybouchla. A tak v roce 1971 vznikla i první filmová adaptace. Věřím, že to ale není ta verze, o který chcete, abych mluvil. Většina děcek v mém věku vyrostla na verzi z roku 2005 od slavného Tima Burtona, který stojí za spoustou hororových klasik a taky Wednesday. A tak se jdem podívat, jak to dopadlo. Film sleduje příběh malého chlapce Karlíka. Nebyl ani rychlejší, ani silnější, ani chytřejší než ostatní děti. On je doslova já, až na to, že já byl jako dítě pomalejší, slabší a hloupější než všechny děti. Karlík je teda obyčejný kluk z neobyčejně chudý rodiny. Jeho rodina nebyla ani bohatá, ani vlivná, ani neměla styky. Co to znamená, že neměla styky? Minimálně máma asi měla styky, když je Karlík na světě. Nebo se nám snaží říct, že byli tak chudí, že neměl ani styky a nemohli si nic vykraftit? To byl Karlík Bucket nejšťastnější ze všech dětí na světě. Jenom o tom ještě nevěděl. Já jsem taky mega šťastný, jenom o tom 21 let ještě nevím. Karlík žije v malém jednopokojovém domečku s celou svojí rodinou, včetně prarodičů, který už několik let jenom ležejí v posteli. Zdravíčko. Jo, znáte takový to, když se k vám nastěhujou prarodiče s tím, že odteď chtějí už jenom spát ve vaší posteli, žrát zelí a nic nedělat? Já taky ne. Ani si nechci představovat, jak musí smrdět ty deky. Jeden z prarodičů, děda Pepa, ale začne Karlíkovi vyprávět příběh o geniálním cukráři Willy Wonkovi a jeho továrně. Tu největší čokoládovnu na světě. 50krát větší než všechny ostatní. Upřímně ta, kterou postavil Mr. Beast, byla víc cool. I recreated Willy Wonka's chocolate factory in real life. Kromě toho, že mu poví o Wonkově obří továrně, tak mu o něm řekne i různý příběhy, například jak jednou postavil zámek celý z čokolády. Cihly byly z čokolády a malta, která je spojovala, byla taky z čokolády. Což ale dopadlo, jak byste mohli čekat.
Pro všechny, co jste se ptali, kdy už bude rozbor na 2 holky a 1 kelímek, doufám, že jste happy. Přes všechny úspěchy se ale Wonka jednou náhle rozhodnou továrnu ukončit a nikoho do ní už nepustit. Zavírám svoji továrnu na čokoládu. Na dobro. A jako bonus ho od toho dne už nikdo neviděl, protože jméno ani tvář nejsou důležité. Ale nezavřeli na dobro. Teď je otevřená. Víš, někdy, když dospělí říkají na dobro, myslí tím na hodně dlouhou dobu. Mě na základce říkali, že mě už nechtějí na dobro vidět a od doby, co jsem youtuber, mě doteď prosej, abych je zazdílel. Tohle všechno se ale změní už další den, kdy Wonka z ničeho nic ohlásí soutěž, že schoval do čokolád 5 zlatých kuponů. Těchto 5 čokolád může být kdekoliv, v jakémkoliv obchodě, v jakékoliv ulici, v jakémkoliv městě, v kterékoliv zemi. Kdo je najde, dostane přístup do továrny a tak započne panika. Doslova takhle vypadaly český kina, když Kazma vyhlásil soutěž o kartu. A v oběhu je i jedna karta, která nepotřebuje žádný heslo. Karlíkova rodina má ale peníze na čokoládu pouze jednou za rok, ale přesto by si strašně moc přál vyhrát, v čemž ho podpoří i děda. Houbeles, zlatý kupony najdou určitě děti, který si kupujou čokoládu každý den. Náš Karlík dostává 1 ročně. Ten nemá naději. Jo, díky za povzbuzení, dědo, seš fakt cháber. Za to má ale dědek pravdu, páč první lístek najde vyžraný Němec Augustus. A jak si to oslavil? Další šokoládou. To je ten nejhloupější přížvuk, co jsem v životě slyšel. Krátce na to najde druhý lístek, tahle rozmazaná píka, který to zařídil tatínek. Okamžitě přestanete loupat buráky a místo toho začnete loupat obaly z čokolády. Zase musím uznat commitment, páč borec si zastavil celý biznis a potenciálně si pojel celou kariéru kvůli děcku. Většina influencerů to udělá naopak a pojede život svýmu děcku kvůli kariéře. Ahoj lidi, tady. Arianka a Sáňa. Rodiče se teda pokusí Karlíkovi udělat radost a koupí mu 1 čokoládu. Nesmíš být zklamaný, když nenajdeš ten... No, budeš mít aspoň tu čokoládu. A ke Karlíkově neuvěřitelnému štěstí, jakmile ji otevře, tak je v ní hovno. Tohle doslova moje reakce, když jsem zjistil, že nemám výherní kartu a budu muset vyhaslit $1 milion na děckách jako basic youtuber. Za to se ale poštěstí na druhé straně světa třetí výherkyni Fialce. 3. kupon našla Fialka Garderobová. O můj bože, ano, prosím, úplně mě rozkopej. Teda počkej, kolik jí je? Fialka našla kupon, neboť je mistrně světa skoro ve všem. Tohle je jen zlomek z 263 pohárů a medailí. Nejradši ze všeho žvejkám. Takže ty žvejkáš, jo? Dobrý, vole, uklidni se, tý holce je 10, vole. Jsem mistryně světa ve žvejkání. Na téhle žvejkačce, co mám teď v puse, pracuju už celý 3 měsíce. Přímě každý, kdo žvejkal žvejkačku díl jak den, ví, že ta typka musí mít úplně dojebanou čelist a rozbanou pusu. Už furt nezní dobře ve spojení s dítětem, co je se mnou špatně, kurva. A doslova hned potom se najde i 4. výherce, a to geniální děcko Mickey. Počítal jsem. Data výroby čokolády s odchylkou způsobenou počasím a pohybem akcí na tokijské burze. Jako děcko mě taky všichni říkali, že jsem geniální a pak jsem vyrost. Zbývá teda už jen poslední kupon a rodina Karlíka je za něj samozřejmě smutná. A aby nebyly málo v píči, tak ještě fotra vyhodějí z práce, protože ho nahradí stroj. A jeden z nich nahradil i pana Bakita. Ale budu doslova já, až mě za pár let nahraděj AI youtubeři a půjdu makat s dalšíma infosrandama do Teska. Docela mě překvapuje, že je Karlíkova rodina chudá a ještě nesklouzli ke konspiračním teoriím a volením radikálních stran. Je vidět, že se to neodehrává v Česku ani Slovensku. Děda Pepa má ale naštěstí našetřenou poslední minci, kterou se rozhodne geniálně investovat. Utíkej do nejbližšího obchodu a kup první Wonkovu čokoládu, kterou uvidíš. Což je ten nejhloupější gamba na světě, když tvoje rodina zrovna trpí chudobou, ale OK. Karlík teda doběhne pro čokoládu a když ji pak s dědou monumentálně otevřou, tak zas hodno z toho. Tohle je ekvivalent toho, když fotr od rodiny projde poslední prachy na matech a rodina je doma v píči. Karlík je teda zničený a prochází se jen tak po ulici, když tu ve sněhu zahlídne $10. Po vzoru svýho dědy jde hnedka zkusit štěstí do nejbližší cukrárny. Prosím Wonkovu medosladkou rajskou pochoutku. Takhle se to dělá, musíš vybudovat tu závislost už v nízkém věku. Až na to, že tentokrát... A tady vidíte, děti, že gamba je vždycky řešení. Karlík doběhne s kuponem domů, což udělá Pepovi takovou radost, že
Naplánovat nábytek tak, aby se perfektně vešel do kanceláře či pracovny a hlavně i do rozpočtu. Pitančí z postele. Chceš mi říct, že všechno, co stačilo k tomu, aby vstal, byla skurná čokoláda? Původní verzi z 1971 dokonce řekne, že ležel 20 let. I haven't done this in 20 years. Borec v té posteli ležel a i když se narodil Karlík a rodina mohla potřebovat pomoc s výchovou, ale kvůli free čokoládě emoutne a ještě se k němu připere. Kdo půjde s Karlíkem do továrny? Přece já půjdu s ním, nechte to na mě. Mám pocit, že děda Pepa není zrovna dobrý vzor. Nejsem vzor pro děti! Karlík se teda s dalšíma 4 dětma vydá do továrny a tady můžem poprvé vidět i Willy Wonku, který ho hraje Johnny Depp. Vítejte hvězdy, země vás zdraví. Protože samozřejmě, že ho hraje Johnny Depp. Je to film Tima Bartona, borec netočí filmy s jinýma hercema, nebo aspoň netočil, dokud mu jedna blondská nenapala do postele a nesvedl na něj domácí násilí. My dog stepped on a bee. Vítejte v mé továrně, srdečně vám třesu pravicí. Já dělám srdečně pravicí trošku jiný věci a aby udělal Wonka dobrý první dojem, tak zdisuje všechny ty děcka. Jsem Fialka garderobová. No a co? Myslel jsem, že Veruka je nějaká bradavice, která se udělá na chodidle, a? Já jsem Augustus Doule a mostrá šokoláte. To je vidět. Stejně je to to, co jsme chtěli všichni udělat. Jo, a taky nám řekne, že má daddy issues. Otec. Táta. Což mě upřímně překvapilo, páč nepoznám daddy issues, když nejste 17letá gotička s obarvenou hlavou. A jak z flashbacků zjistíme, tak ho otec opustil, páč byl zubář a nechtěl zasynat cukráře. Borec ale neutekl klasicky pro mliko, ale rovnou s celým domem. Každá kapička této řeky je prvotřídní horká rozehřátá čokoláda. To je ta nejméně hygienická věc, o který jsem v životě slyšel, a to jsem viděl dost videí o tom, jak žije shopaholic Adele. Kromě čokoládové řeky je ale jedlá i tráva. Tráva se dá jíst? Jsi asi nikdy neslyšel o edibles, co? Místo kanabitu ale začnou waflovat o kanibalismu. Vždyť i já jsem jedlý. Tomu se říká kanibalismus, drahá dítka. A taky nám tady představujou zaměstnance továrny Oompa Loompy. Proč mají všichni na sobě latexové oblečky? Začínám mít pocit, že se v té továrně dějou divný kinky věci. Společnýho. Pokud byste ale vy chtěli epický drip, můžete naběhnout právě teď na shop, kde máme týden ten nový design, který neuvěřitelně žerete, za což mega moc děkuju, a pokud to ještě nemáš, tak neotálej a nabíhej. Všichni Oompa Loompové teda vypadají stejně, včetně ženských Oompa Loompů, co pracují jenom jako sekretářky. Páč Wonka není jenom šílený, ale ještě sektista. A právě tady k ním aj dostanem asi 10minutovou backstory od Wonky o tom, jak je našel, která je úplně zbytečná a už se k ní nikdy nevrátíme. Když ale zrovna wafluje o Oompa Loompech, tak mezi tím nemeska děsko spadne do šokoládové řeky a začne se topit. Ptáte se, jak mu Willy Wonka pomůže? Nijak. Místo toho přiběhnou Oompa Loompové a zandají banger o tom, jak je to děcko v píči. Protože mají připravený song a i s choreografií přesně na situaci, že se děcko utopí v řece. Zdá se, že to měli nacvičené. Jako by věděli, co bude. Však to říkám. Jak mohlo být Augustovo jméno v té písničce, když Improvizace je běžná věc. OK, pan Wonka je upřímně sus a tenhle muž by neměl mít přístup k dětem. Augusta nakonec vysaje fucking roura, ale nikdo to neřeší a prohlídka továrny pokračuje. Willy Wonka vezme všechny na loď a společně se vydají po řece, která se rychle zvrhne spíš v horskou dráhu z lodí. Tohle je taky bohužel poprvé, co musím udělat porovnání s původním filmem z 1971. Protože zatímco tady dostaneme Disneyland jízdu na tripu, tak v původní verzi vědou do temného tunelu, kde se začne budovat atmosféra. Po chvíli začnou problikávat světla, záběry hmyzu lezoucího po lidech a sekání hlav slepic. Všichni panikaří a Wonka se u toho jen dívá všem přímo do očí. Nemrká a začíná zpívat creepy písničku. Která je hlasitější a hlasitější, až se převine do křiku o nevyhnutelné smrti. Až nakonec začne jen řvát při hororových záběrech hmyzu.
se out of nowhere zastavěj a pokračujeme dál s prohlídkou. Jo a navíc jejich loďka má přesný počet míst pro děti a jejich rodiče, což znamená, že kdyby Augustus nespadl do řeky, tak by se už na loď nevešli. Což ještě víc potvrzuje, že Wonka s jeho pádem počítal. Celá tahle scéna je absolutně crazy a nemůžu se dočkat, jaký Tim Burton, mistr hororový atmosféry, přetvoří. Zábavní jízdu v Luna Parku. Neříkám, že je špatná, ale nemůžete říct, že to není wasted potenciál. Jedno děcko je teda gone, ale pak už pokračujeme dál prohlídkou bez jediného zranění. Teda až na to, že Fialku změní žvejkou na obrovskou borůvku, Mickey ho nejdřív zmenší a pak mu navěky znetvoří tělo a tuhle typku nejdřív roztrhají veverky na zpátky a pak ji schodí do spalovny a i s jejím fotrem. Celá ta továrna je jedna velká s***pená past. Vidíte? A máme chyceného blbečka. A jako bonus pak vždycky přiběhnou Umpalumpové o tom zaspívat banger. Což ještě spolu s tím, jak Sus se Wonka chová, vytváří víc než silný podezření, že to měl všechno naplánované. Reálně, jestli chtěl Wonka jenom sejmout pár dětí, tak se měl vyspat na všechny tyhle random náhody a prostě s děckama, co vyhráli lístek, udělat Battle Royale. Minimálně já bych si to užil víc, než sledovat 2 hodiny nějakou house tour továrny. Přesto, když ale sejme všechny děcka až na Karlíka, tak je z toho překvapený. Už jsi tu jenom ty? Ano. Kde jsou ti ostatní? Nemůžu mu to mít za zlý, pomalu jsem i já zapomněl, že v tom filmu je furt nějaký Karlík. A tak Karlík uspěl, aniž by doslova cokoliv udělal, čímž se dá popsat i můj průchod na Gimplu. A tak Wonka vezme Karlíka do lítajícího výtahu, který vylítne střechou a tam mu daruje celou továrnu. Hodlám vašemu synovi darovat celou svoji továrnu. Willy Wonka zvolí za CEO jedný z největších společností světa malýho kluka. Karlík to ale odmítne, protože by nemohl být se svojí rodinou. Tak nikam nejdu. Svoji rodinu bych za nic nevyměnil. A hlavně protože nám zbývá ještě 15 minut filmu. Během nich se Wonka znovu setká se svým otcem a jedním tolkem vyřeší všechny daddy issues. Když by to bylo tak jednoduchý. A tak svolí Karlíkovi vzít svoji rodinu do továrny a stane se její majitel. Jo a taky přestaví svůj dům identicky do továrny, místo toho, aby si udělal barák, kde bude mít aspoň vlastní pokoj. Jestli tě video bavilo, budu mega rád za like, odběr anebo jakýkoliv sdílení. Ať už ho pošleš kámošům, hodíš si ho na story, což ti dost možná i přesdílím, anebo mi pošleš zlatý kupon. Vidíme se zase další čtvrtek a já už děkuju všem mým členům, bez kterých bych nemohl fungovat.